dneska si zahrajeme Minecraft. Ale ne ten, který si myslíte. Proto speciální Minecraft. Já mám to tady spuštěný a teď vám řeknu, čím je ten Minecraft zvláštní. Jo, na první pohled je to úplně obyčejná mapa. A když se dotočím doleva, poznáváte to? Jo? Dámy a pánové, teďka jsem v Egyptě. Jo, tady máme mapu a takže už vám mohlo dojít, že tohle je mapa reálného světa. Jo, tady je jenom kus mapy, jo, takže tady vidíte Severní Afriku, Evropu, skoro celou Asii, jo, a to je jedna z těch map. Jo? Takže můj cíl je postavit a vybudovat civilizaci. Ano, začnu první v Egyptě, protože chci udržet nějakou tu historickou posloupnost a ještě je to takový ideální, že tady jsou ty pyramidy, které jsem já nepostavil, jo, ty už tady byly. A jo, takže začnu v Egyptě a postupně se pak rozšířím pak na Blízký východ, do Evropy, do Ameriky, všude možně. Jo? A ještě vám řeknu, jak ta série bude vypadat. Jo? Jak jste si asi všimli, tak jsem v kreativu. Jo? A není to jen tak, protože můžete i namítat, proč nehraju survival. Jo? Je to zajímavější, jo? Víc akční. To sice jo, ale ten můj projekt by trval 1000 let, kdybych to vybudoval. Takže hraju v kreativu a takže spíš na té mapě budu působit něco jako spasitel. Jo? Že prostě vybuduju, tady vybuduju Egypt, pak vybuduju Řím, Řecko, jo, všech. No a jo, bude to fungovat tak, že budou to prostě vesnice, jo? Budou tam vesničeni, budou tam kolonové, aby ochránili, jo, prostě a budu se snažit, aby to vypadalo alespoň podobně jako to místo. Ano. Takže v té mapě bude několik žánrů. Jo? Začnu tím, že to je let's play, že budu hrát a přitom budu něco smysluplného říkat. A dále určitě tady to může zajímat i lidi, kteří se zajímají o zeměpis, protože tohle se bude taky kolem toho točit, jo? Že pak můžu vám pak ukázat, jo? Jsou tady některé města fakt dobře udělaný, jo? Že tady máte, jo, tady co vidíte, máte pouště, máte tady hory, máte tady různý oceány, jako je to tady fakt toho hodně. A dále, jako by to mohlo zajímat, je panoušky historie, protože budu se hodně stavět věcí, budu hodně stavět budovy, které jsou v dnešní době památkami, nebo to jsou ještě, můžou to být budovy, které už neexistují. Jo, bude to spíš takový pro mě takový prostě vybudování civilizace dle mě. Jo, a poslední, budu tady trochu zahrnovat i politiku. Jo, do jisté míry. Jo, protože tady budou ty státy a ty civilizace budou hodně vytvářet podle sebe. Jo, takže můžu vám říct na rovinu, že tady ta série je spíš hlavně pro mě. Jo, ale budu to se snažit i dělat tak, aby vás to i taky bavilo. Taky vám můžu ukázat i kousek z té mapy, abyste to i viděli. Jo, když pojedu podle mapy, jo, vidíte, že jsem teď v Egyptě, jo, tady jsem už na Blízkém východě, jo, třeba tady někde budu chtít vybudovat Jeruzalém. No, tady bude taky, jo, třeba tady může být Babylon. No, tady už jsme v Turecku.
Jo, a míříme už do Evropy. Jo, tady máte Řecko. Jo, takže tady bude, si někde postavit Atény, k příkladu. Když se půjdeme dál, tady jsme už v Itálii. Jo, jako ta mapa je, na některých místech je to malý, jo, že třeba ta Itálie bude hodně úzká, ale nedá se nic dělat. Jinak jsou tady udělány, jak jsem říkal, hory, to jsou konkrétně Alpy a sledujte. Jo, tohle mám pocit, že tohle je Mont Blanc. Protože je to jako brána, ale je to takový, že spekulativní, že to je nejvyšší hora Evropy. Jo, takže tady ji udělali jako nejvyšší v Evropě. Když půjdeme dál, tak teď jsme teďka, řekl bych, na pomezí Francie a Německa. A když půjdeme tady, vám to ukážu. A tady, dámy a pánové, chci postavit Česko. Jo, ale mám hodně omezený území. Takže plánuju tady udělat jenom Prahu. Jo, takže chci tady udělat třeba Pražský hrad. Já tady, jo, Staroměstské náměstí a tak. Jo. Bohužel, rád bych tam udělal víc měst, chtěl bych tam udělat třeba Zabrdo bylo zajímavý, nebo rád bych tam udělat i Louny, jako moje město, ale bohužel. Jo, takže jo, počítej, že postavím jenom Prahu. No a tady bych plánoval postavit Slovensko. Protože tady to přijde mi úplně nejlepší, protože tady na této konci bude Bratislavský hrad, jo, a tady bude jako malá Bratislava, jo. Jo, říkám, počítejte, že ty města budou fakt malý, jo, že to budou zmenšený verze, jo, a budou to spíš takový vesnice, jo, protože mám to tady fakt omezený. Jo, ale bude to tady toho dost, jo, tady bude třeba Polsko, jo, mám plánu postavit i Rusko, jo, tady bude tam Moskva, bude tam Petrohrad, jo, všechny ty významné města chci na té mapě zakomponovat, jo, takže to jsou moje plány, jo, a to říkám, to plánuju jako všude, jo, po té mapě. Bohužel všechny státy nezakomponuju, protože vzhledem k tomu, že by se tam nevešly, a nebo ty státy teď různý trochu blbě nejsou až tak zajímavý dle mýho, takže tam se zakomponovat nebudu. A jsou tady místa, které bych chtěl udělat, ale nejsou. Když tady se vidíte, co poznáte, tak jak jsem říkal, tady je Řecko, tady je Turecko. A když tady půjdu, tak tady prostě chybí, jo, tady už vidíte, tady už je pobřeží Sýrie, jo, Izrael. A tady by měl být Kypr. A Kypru to není. To zapomněli postavit. Jo, takže to bude bez Kypru. Takže do komentářů můžete napsat F pro Kypr. Jo, tady jsme třeba jako příkladu na Arabské poloostrově. Jo, třeba vám tady ukážu. Třeba tady mám v plánu za x epizod postavit Dubaj. Jo, tady bude Burj Khalifa, můžeme tady udělat ten Palmový ostrov. Jo, a pak co nás tady, co mě napadne. Jo, do komentářů můžete napsat nějaký různý nápady, jo, co ta mapa může se čím vylepšit. Jo, budu rád za každý komentář. Jo, takže tady jsem sám vysvětlil tu konstrukt toho. Jo, že to bude fakt jako hodně dlouhá série, si myslím.
Jo, počítám, že ty díly budou delší, jo, že to nebude jak jsem dělal reakce, jo, nebo něco takového, jo, něco do 10-20 minut. Já bych to udělal, aby to byla delší série a budu i rád, jestli budu mít nějaké diváky, kteří to budou pravidelně sledovat. Já budu za to rád a myslím, že to je asi vše, co bych vám chtěl říct. A aby to nebylo jenom kecání, abych tady i něco udělal, tak jak jsem vám řekl, tak začínám v Egyptě. Tak bych tady postavil své první baráky, jo, a reálně, jo, když se tady podívám na ty pyramidy, tak tady jedna věc mi chybí, jo, ale celá tu díru se nevšímejte, to už tam byla, na tu díru asi zatarasím. No a tady, na tomhle místě, bych chtěl postavit sfingu. Jo, protože tady dost chybí. Jo, tady jsou jenom tady ty 3 pyramidy a to je všechno. Takže to jsou moje plány na dnešek. Jo. Já jsem si tady nic nepřipravoval, takže přemýšlím, že to budu stavět. Ona vám tam tady dám zrychlený timelapse, jak jsem to stavěl. No a pak se vám ozvu. To asi bude lepší. Tak. Mám postavený první baráček. Ale potřebuji tam vesničana, který tam bude žít. Jo, ještě bych nezapomněl. Musím tady dát postel, protože je tma a byste mohli někam schovat. To postavit tady. Jo, tady v tom baráčku budou žít 2. Vesničení jsou tady ty vejce. Ty dám. Ale mám tady ještě jedno vylepšení, abych mohl poznat, kdo je kdo. Tak mám tady jednu... Jo, každý bude mít štítek se svým jménem. Ještě k tomu potřebuju tady to kovadlino. Jo. Ještě vy se ptáte, jak je pojmenu. Budu pojmenovat tak, podle toho místa, kde jsou. Jo, takže tenhle vesničan,
Jo, bude mít nějaký egyptský jméno. Jo, takže našel jsem si tady generátor jmen a můžu se tady natypovat jakých národností, jo, jsou tady jako několik, jo, od těch klasických, od mytologických, od nějakých fantasy. Takže jsem tady našel, že jo, chci se držet jako těch staroegyptských, jo, protože ono bych tam jako dát jako v dnešní jména v Egyptě, jako je, nevím, Mohamed, Ahmed, jo, ale to jsou Arabové. A já chci tam dát ty původní, jo, a budu mít i příjmení, jo, protože těch jmen taky nebude tolik, že abych jich tam měl tolik těch vesničanů. Jo, a podotýkám, všechna jména, jo, a všichni ti vesničení budou pohlaví mužského. Jo, omlouvám se všem ženám, ale v Minecraftu nejsou vesničanky. Jo, takže ta společnost tady bude čistě mužská. Jo, to by sice v rádě bylo zajímavý, jo, ale vesničení se klasicky nerozmnožují. Jo, to je musím já naspawnovat. Jo, takže tady ty zákony přírody budeme ignorovat. Takže si navolím první jméno. Takže si tady spavnu prvního vesničana. Jo. Takže tohle je první člověk na zemi. Ano. No, už tady ohrozil zombíci. Jo, takže teďka mu aspoň pomůžu v tom, že hrozby kolem toho tedy... Ne, oni se vlastně dobijou sami, jasně jde. Tady. Takže první jméno toho bude Atem. To jméno se poprvé v životě, ale navoluje to jako první. Takže první člověk, první vesničan na mém světě se jmenuje Atem. Že to bychom měli baráky, jo? Jo, na začátek stačíš dohromady 4 baráky, což se rovná 8 obyvatelů. Jo, takže na začátek dobrý. Ještě postavím tu, jak jsem říkal, sfingu.
co říkáte na moji swingu? Já myslím, že je dobrá. Pište mi to říct v komentářích. Ještě bych osvětlil pyramidy, aby to bylo líp vidět. A poslední, čím bych to završil, je, že správný stát musí mít vlajku. Já si najdu, jak se dělá Minecraftu mapa vlajka Egypta. Zkusím vytvořit vlajku starého Egypta. Tady někde ji vám ukážu, jakou mám na mysli. No, když to máte, je to tak. Jo, takže tohle by asi na první díl stačilo. Říkám, teď to je spíš takový jenom ukázkový díl, jo, něco malého jsem postavil a příště bych rozšířil Egypt, jo, postavil ho ještě, postavil víc baráků, víc bych to úplně líp udělal a no a pak bych šel pak o dům dál, no. Takže teďka bych se s vámi chtěl rozloučit. Napište mi do komentářů, co si o mojí nové sérii myslíte. Můžete mi říct nějaké tipy, jak to vylepšit, jo. Rád si to přečtu. Já bych vám poprosil, kdybyste jste dali like, odběr byste mi dali, moc mi to pomůže, budu za to rád a mějte se.